Eaglelandia v regionu plní dvě důležité úlohy. Jedna je směrem k široké veřejnosti, kde se zaměřujeme na popularizaci vědy a výzkumu. Eaglelandia funguje ve všední dny jako instituce poskytující neformální vzdělávání. Hodně škol nás využívá na doplnění nebo rozšíření své klasické výuky, protože to ty děti učí kreativnímu myšlení, snažíme se v nich rozvíjet tvořivost. Soutěž Business Talent má jako několik přínosů. Z mého pohledu tím největším je, že ukáže dětem, vlastně jak vypadá zjednodušený celý cyklus, když vzniká nový výrobek. To jim může pomoct k tomu, aby si v budoucnu vybrali střední školu, která jim víc bude sedět. Letošní ročník je speciální v tom, že ty děti navrhují pomůcku pro tělesně postižené. Je skvělý v tom, že ty tělesně postižení jsou s nimi celý den, děti s nimi komunikují, ladí s nimi tu pomůcku. Určitě nás čeká stále větší propojování toho reálného světa s tím virtuálním, ať už půjde o nějakou rozšířenou realitu nebo tu virtuální. Je tady hodně machine learning a musíme učit zase ty děti se na tyhle ty podmínky adaptovat, aby uměli ty nové poznatky přijmout, střebat a přizpůsobit se na ně, protože ty se mění tak rychle, že ten školní vzdělávací systém to nikdy nestihne jako kopírovat ty nové trendy. O něco líp to stíhají Science Centra, proto právě by se tyhle ty dvě instituce formál ve školách a neformál Science Centrech měly propojovat, aby jsme těm dětem vytvořili co nejlepší podmínky k tomu, aby ten adaptační proces zvládli.